Ahojky, máme tu balení objednávky na Vinted, která je úplně fakt, že obří. Takže moc se těším a jdeme si to zabalit. Upřímně si myslím, že tato objednávka je úplným snem každého majitele small businessu. Protože to je tak dobrý objednávka. Já když jsem se ráno zbudila a viděla jsem ji na tom Vintedu, tak jsem si fakt myslela, že se úplně rozplynu s štěstím, takže jdeme na to. Tohle všechno a ještě další 2 plišáci se tam nachází, takže to strašně moc. Plus tahle z ty Pikachu kartičky. Takže já jsem si je vlastně dala takhle do pytlíčku a mám to v plánu jít vlastně teďka jako zalepit. Hotovo a teďka mě čeká všechny tyhle plišáky zkontrolovat, jestli třeba nemají nějakou mini vadičku a pak je ještě všechny zabalit taky takhle do pytlíčku hezky. Jo a prostě nemám žádnou krabici dost velkou na to, takže budu muset dokoupit. Takže toto všechno se tam nachází, je to ten mushroom boy, tahle ta kočička, tady tahle ta legifrog, potom ještě tady tahle ta včelka, tahle žabka a pak ještě tenhle ten vánoční sněhuláček, potom ještě tady tahle ta citronová šelva, potom tahle ta růžová kytinka, potom ještě tenhle delfín a je toho tolik, že to nestíhám říkat. Potom tady tenhle ten axolotl, potom, a to ještě nekončíme, tenhle had, potom ještě ty Pokémon kartičky, co jsem ukazovala, a pak ještě hromada věcí. Takže wow! A tady můžete vidět, jak to všechno balím. Takže na videu můžete vidět věci, co nebyly v předchozí části. Takže jsou tam další kočičky, potom ještě třeba tahle vidra, potom se tam nachází ještě další žabka, takže ta tam bude potom v záběru taky. A bylo tam toho fakt strašně moc, takže za všechno fakt hodně děkuju. Nechápu, jak někdo mohl udělat takovou objednávku, asi nekopoval zásoby před Vánocemi a já fakt nemůžu tomu uvěřit, wow! Takže přidáme samozřejmě tady tenhle ten dáreček v podobě prsínku, klíčenky a mnoho dalších věcí a to by bylo všechno. Bye!